Ahoj, krásný den, dobrý večer, dobrý den, záleží, kdy se díváte. Vítám vás u třetího dílu Studio Stella Krimi na téma Gabi Petito, případu aktuálního, který hýbe Amerikou a má to i velkou odezvu celosvětově, kdy mladý pár, který se vydal na cestu parky západu Ameriky, tak vlastně došlo k tomu, že 1. září se na Floridu domů vrátil pouze jeden z toho páru, snoubenec Brian Laundry, a nedal vůbec vědět rodičům své snoubenky, přítelkyně Gabby, kde se nachází, že už je doma, takže ve chvíli, kdy začala rodina schánět, on se obrnil mlčením, využívá svého práva nevypovídat. Takže to je 5. dodatek ústavy a vzal si právníka a všechno je celé takové zvláštní a zmatené. V předchozích dílech jste se mnou procházeli tím, že jsme říkali, že tady byl incident 12. srpna, kdy byla volaná i policie, s tím, že nahlásil náhodný kolem jdoucí, že je tady muž, který fackuje ženu, a dokonce, že se i snažila jako skočit do auta přes okýnko vlastně řidiče. A policie, která teda ten van našla, když už vyjížděla do jednoho z těch parků, tak v podstatě podle záznamů z těch kamer na těle těch strážníků, tak to vypadá, jako by žena byla ten pachatel. Ona teda přiznává svoji vinu, že ho rušila, že je nemocná, že má obsedantně kompulzivní poruchu, že je někdy nesnesitelná, ale plakala rozrušená 22-letá mladá žena. Kdyby ty strážníci věděli, jak zněl ten hovor na tu linku 911, možná bychom tady dneska neseděli. Vypadá to, že buď jim ten dispečer z té tisňové linky volal jenom, že jsou tady nějaké podezření na domácí násilí nebo nesrovnalosti u mladého páru, a ty dal ten van bílý a tu značku s florickou. Protože si nedovedu představit, že pokud jim dispečer dal ty údaje, že on jí tam fackoval, tak by se ty události staly tak, jak se staly, kdy vlastně Gabi pomalu byla zatčená. Oni teda říkali, že ji teda nezatknou, oddělili je, jemu zařídili na noc vlastně pokoj v hotelu, ona zůstala v té své bílé dodávce, což je prostě zvláštní. Necháte ženu, mladou, samotnou ženu, samotnou dodávce a chlapa dáte do hotelu. Oni trvali na tom, že se musí jako teda separovat, aby se uklidnili. Problém je v tom, že vychází na povrch další a další souvislosti a informace o tom, že vlastně Gabi byla v násilnickém vztahu. Protože byl to sice její vůz, její van, ona ho prostě zaplatila, nebo možná její rodiče jí pomohli, ona ho vybavila tak, aby mohli cestovat. V podstatě to byl její sen, aby cestovali po těch národních parcích a skrz Ameriku, a aby vlastně žili ten nespoutaný život, ale Brian vypadal, že to není vůbec jeho sen, a naopak i z těch záznamů kamery je patrné, že on ji podhodnocoval, říkal, že ona si dělá svůj malý web, takové to schazování. Takže bohužel strážníci neměli fakta, nebo se jimi neřídili, nečetli mezi řádky, a bohužel dneska jsme v situaci, kdy 22-letá mladá prostě žena plná života, plná snů, byla nalezena vlastně mrtvá. A bylo to teda, v posledním díle jsem vám říkala, že se byl obrovský ohlas celosvětový, takže se ozývají různí svědci, kteří je třeba viděli hádat se v nějaké restauraci, dokonce i s personálem se hádali, takže to není, že by jenom někdo třeba se objevil a chtěl mít 5 minut slávy na internetu a v televizních novinách, ale skutečně jsou tady záznamy z bezpečnostních kamer, jsou tady záznamy od majitelů z restaurace, kde třeba ten Brian dělal jako scénu. Takže díky jednomu páru, který byl taky z Floridy, kde zasáhl teda osud, tak byla Gabi nalezena, protože oni udali přesnou lokalitu, kde ten ven viděli 27. vlastně srpna. A takže ta posádka, ty rangeři a vlastně policie měla konečně nějaké místo, kde začít, protože oni nevěděli, jestli už opustili tuhle
tenhle park, tuhle rezervaci, nebo kde se nacházejí. Takže když začali mapovat okolí toho místa, které bylo udané a použili drony, tak prostě viděli, že Gabi byla jen tak pohozená prostě na nějakých kamenech, u takové jako říčky, je to takové mělké, ale je tam voda. Jestli si vzpomínáte, tak já jsem taky říkala, že cítím, jako kdyby spadla z nějaké jakoby skály nebo kamenu a že tam je voda, takže nevíme ještě úplně přesnou příčinu smrti, protože pitva sice už proběhla, ale protože to je vlastně vyšetřováno nyní teda FBI, tak nemáme detaily, ale bylo to označeno, že teda byla jako zavražděná. A Brian mezi tím nám zmizel, to jsme si taky říkali v nějakém jakoby dílu, takže rodiče ho nahlásili jako nezjistného, to se podívejte do těch předchozích částí. Policie ho sice hledala v té národní rezervaci Carlton, což je obrovské vlastně několik jako hektarů prostě plochy, zalesněné, palmy jsou tam, křoviny, křoviska, lítají tam letadla, lítají tam drony, oni mají různé vlastně i techniky, ale je to národní park a jsme na Floridě. Možná někteří z vás ví, že nejznámější vlastně národní park, kde jsou krokodýly a aligátoři, jsou Everglades na Floridě, tak tohle je něco podobného. I v téhle rezervaci jsou prostě krokodýly, jsou tam hadi, vodní hadi, takže to je v podstatě velice nebezpečná i lokalita pro ty jednotky, které ho hledají. A já jsem teda byla neúplně mile překvapená, že tam poslali i potapěče, protože kvůli takovému špinavému prádlu, jak se mu přezdívá, protože laundry znamená vlastně prádelná prát, špinavé prádlo, takže se mu říká jako dirty laundry, špinavé prádlo, vlastně nasazují životy a riskují své životy a zdraví prostě policie a agenti FBI a já si myslím, že on se tam teda ani jako nenachází, jo. Protože jeho rodiče se zdají být jako klidní, nic neřeší, s nikým nekomunikují, nehledají ho v té rezervaci. Takže my jsme skončili v posledním díle, že byla pauza, protože v pondělí vlastně naběhlo FBI do domu, tady toho špinavého prádla a zabavili tam, samozřejmě měli příkaz teda k domovní prohlídce, měli možnost teda zabavit nějaké jako elektronické vybavení, je teda dali ven do nějakého taky neoznačeného tmavého venu, tam jim dávali nějaké otázky, nevím, jestli oni vypovídali, protože oni taky nevypovídají a zabavili jim teda ten Mustang stříbrný, který tvrdí rodiče, že on s ním odjel do té rezervace, pak, že ho přivezli zase jako zpátky ve čtvrtek, přitom ve středu podle záznamů prostě lidí, kteří jsou tam novináři i soukromí, jakoby vyšetřovatelé nebo lidi, kteří se zajímají o tady ten druh jako true crime story z těch skutečných kriminálních případů, tak na záznamech je patrné, že ten Mustang tam ve středu stál v noci. Takže zase lži, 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 tak jak jsme říkali, že takhle někdy jakoby vládne Neptun. Takže byla jednodenní pauza, kdy ho nehledali v té rezervaci, nicméně už zase tam jsou, je tam asi zhruba tak 70, dejme tomu mužů, jezdí tam teda na takových v podstatě čtyřkolky, jsou to takové spíš vojenské nějaké jakoby zařízení, jezdí tam na takových těch, říká se tomu airboat, jako vzdušné lodě, což je jakoby loď, která ale nemá motor a jezdí prostě na základě jako v podstatě, to je v tom národním parku Everglades, jo. Já vám tam pak ukážu, když tak fotografie, jak vypadá ta airboat. Prostě jezdí tam v těchto z těch obojživelných v podstatě jakoby vozidlech. Skáčou tam, můžou zapadnout kdykoliv do močálu, protože tam jsou močály a myslím si, že to je opravdu vlastně plýtvání peněz těch daňových amerických poplatníků a nic z toho by se nemuselo stát, kdyby oni dali vlastně někoho, kdo by ho hlídal, toho Briana. Sice on byl označený pořád jako osoba, která je teda person of interest, jo, a není označený teda jako suspect, protože tam k tomu jsou vázané nějaké samozřejmě také legální jako povinnosti. Nicméně jaký je další teda průlom toho je to, že kdyby oni tam dali někoho, kdo by ho sledoval na veřejnou cestu před ten dům, já vám ukážu i fotku toho domu, že tam prostě kempuje vlastně
novináři tam jsou a různé televize tam jsou na trávnicích sousedů, kdy oni musí mít teda souhlas, musí prostě mít povoleno, že tam můžou být. Takže kdyby tam dali na tu veřejnou cestu, na veřejnou komunikaci auto a zezadu taky, tak by věděli, že ten Brian prostě se snaží vyklouznout z toho domu nebo ne. Taky se objevila informace, že když se on objevil někdy toho prvního, tak rodiče koupili nové, jako tomu se říká, jako kempro, což je takové jako taky obytný vůz, který se dá nasadit, jenom taková jako prostě, není to vysloveně, jak známe my, ten obytný vůz, který má svoje kola a prostě jenom se připojí, že jo, jako vozík prostě k autu, tak tím, že ten jeho otec má takový černý trak, tak tam se to jenom připojí k tomu traku, což je vlastně jenom taková jako bez střecha, kde se dá zřejmě jako přespat. Tak oni si koupili tenhle kemper a odjeli na 3 dny. Samozřejmě otevírá to nové otázky a pochybnosti, kam jeli, proč jeli, jeli tam, aby ho ukryli, on se nevrátil, oni teda tvrdí, že pak byl nezvěstný. Je to maření vyšetřování, je to pomoc prostě z důkazy, je to spolupachatelství, což překvapivě na Floridě rodiče nemůžou být prostě stíhani za to, že prostě pomáhají svému dítěti. Jsou tam tady samozřejmě různý jakoby stupně, ale vypadá to, že možná i tohle chování těm rodičům Briana prostě projde neskutečné. Takže kdyby FBI nebo policie nasadila někoho, kdo by ho hledal a hlídal, nemuseli by dneska plýtvat miliony prostě a tisíci dolarů v téhle z té rezervaci a riskovat opravdu jako životy těch agentů FBI prostě pro takovýhle špinavý prádlo. Taky se stalo teda to, že bylo zjištěno, že bylo zneužito karty Gaby v období od 29., 30. a 1. teda září bylo učiněno různé jako koupě, jo, skrz tu Gabinu kreditku, což dává smysl, protože Brian žádné peníze neměl, takže on teda použil její kreditku zřejmě, aby nakoupil benzín, aby se dostal zpátky na tu Floridu. Takže na něj byl vydaný zatýkač, federální zatýkač. Teď, když už ho potkají, tak dříve to bylo tak, on byl jenom prostě jakoby missing person, nezvěstná osoba, tak on kdyby řekl, já jsem dospělý, já jsem tady na dovolený, nech to mě být, tak oni nemohli dělat nic. Takže byl vydaný federální zatýkač na zneužití prostě cizího platebního prostředku. Takže teď už ho můžu zatknout a předvést a dát ho tedy do vazby. Což je pozitivní průlom a pravděpodobně to souvisí i s tím, že proběhla prostě Gabina pitva a byla určeno teda pravděpodobné datum teda úmrtí. Myslím si, že to bylo 27. nebo 28. srpna, protože vlastně ten zneužití těch prostředků, té kreditní nebo debitní karty bylo 29., 30., 31. Takže tam se teď stojíme. Gabi, vidíte, přišlo mi světlo, když mluvím o Gabi. Pravděpodobně bude Gabi pohřbená, bude mít pohřeb, buď to zítra, nebo v následujících několika dnech. Rodina už to zajišťuje. Takže budu vás informovat, jak bude něco nového, ale myslím, že než se tohle špinavé prádlo najde, pokud vůbec, tak uběhne ještě nějaký čas. Tak jo. Mějte se krásně, budeme se těšit u dalšího updateu. Můžete dát sledování našemu YouTube kanálu Studio Stella Krimi, True Crime Stories, kde budeme hovořit pouze o těch detektivních příbězích a případech. Mějte se hezky.